Slovo kapitána na samotný závěr. Já bych vám všem poděkovat za celý tým, byli jste úplně neskuteční. To, co se tady v Brně děje, to jsme nikdo nezažili, si myslím. A moc vám děkujeme, bylo to super. Radíme, je samozřejmě osobní otázka. Budeš pokračovat v kariéře? Já bych rád. Zůstaň v Brně. Uvidíme, jestli bude zájem.